14. duben byl vyhlášen za Světový den monitoringu diabetu a v souvislosti s tímto dnem se dnes pořádá akce s názvem Hlídej si zdraví. V České republice žije 900 000 diabetiků. 8 z 10 případů by se přitom dalo předejít včasným zachycením ve fázi prediabetu. Tato akce je nádherná. Přišla jsem, okamžitě jsem měla změřený tuk, okamžitě cukry. S cukrem jsem dopadla velice dobře, mám 4,3. Centrum celoživotního vzdělávání má přes 3000 studentů, většinou seniorského věku, a pro ně prevence diabetes je nesmírně důležitým faktem. Já si myslím, že to jsou věci velmi potřebné, protože právě třeba cukrovka, mnoho lidí o ní neví, že má vůbec cukrovku. A přitom je to závažné onemocnění, protože má celou spoustu možných komplikací. Byli jsme velice milé překvapení. Žádná fronta nebyla, bleskově to bylo.